Tak máme před sebou další blok fotek, který vypadá, že už bude trošku zajímavější. A můžeme začít teda svým starším bratrem. Co bys nám o tom řekl? Je to brácha nebo tvoje já v budoucnosti? To je děda. Všechno dohromady. To není děda, jasný, to je kamarád ze zkušebny. No. Takhle, jako více mě, tady jsem měl 130 kilo, jsme se jakoby vážili a... Vlastně a kdo vyhrál? No já, no. No, tady jsem to, no, takový jinej. Ale to je strašně krásný, ukaž, co tam máme dál. Jo, to... Tady už tě poznávám, pokud se nemýlím, zpěvačka z Matahari. Matahari, no. Kde pořád ještě figuruješ? Jo, figuruju, no, jako figurka. Člověče, co se? A hele, to je z nějakého společného koncertu, nebo jste se jenom někde potkali? Ne, my jsme hráli po nich, jenom dělali před kapelu vlastně tyhle no, kluci. No, my jsme jasně. Hráli přímo po nich, ale na jiném pódiu teda jako. Ale hráli jsme a na jiném festivalu. Ale hráli přímo po nich, no. Jsme kapely střídali a tak. No. A kapelu Sepultura máte teda asi rádi jako? Jo, určitě. Jo, to jasný. Jsou kořený. Tohleto typuju tak 2 hodiny odpoledne zrovna jste vylezli z dodávky a dáváte si první vodu. Je to ne, tak? Ne, to je s Defem v Modrý opici. Tam my jsme hráli tam? Já nevím, tyho. Já už taky nevím, ale prostě... Bylo to příjemné. Viděli jsme se tam s ním, no a... No, jo, se jo, s ním je vždycky jako sranda. S Defem máme jinou historku z Rock for Churchill, to bylo ve 2 odpoledne, ale to nebudem vytahovat. Jo, to taky. To se ještě jasně, rozumím. No, co tam Mates pak se popřel a už přijela. Mával na lidi, jak co jelo. To jo, no. Je slušný klub, musí mě pozdravit, že jo. Tohle vznikla za jakých okolností, tato fotka? Jsme hráli na skutečný lize. Tohle to je to finále, no. To je Eduard, bubeník. A to jsme hráli na skutečný lize a on nám tam hrál záskok. Že za Dominika. Jako, no, ne, za Dominika, ne. To ještě nebyl Dominik. To ještě nebyl Dominik. Tak řekni něco, když tak, kdyby. On se asi stydí. Takže to je z toho v Hard Rock baru a tam jsme... 3. místo jsme měli. Hezký, gratuluju. No, bylo to docela dobrý. Ušlo. 3. místo, no, není první, že? To je platinová deska nejlepší. A tohle teda nefalšovaná radost. No, to je Eduard zase, samozřejmě. Že? To je kapitán David Jones. Z bubení, Mates, já a Pája, který s náma hrál asi rok v Loko. Hezký. Ano. Tak popojedem dál. Tohle to je asi vášnivá diskuze o mastnosti hranolek, nebo no, jak to bylo? To jsme přinesli do rádia jedna... Bobovi a Korálkovi něco k jídlu. To jste hodný, jo. No. Slíbili jsme chlebíčky, ale už jsme nesehnali. No. Salát byl v okoralej. No oni neměli tu oblohu. Ne, oni měli už na zavříno, když jsme tam šli. To je špatný, no tak hranolky poslali. Byli jsme v hospodě předtím právě a tak jsme tam koupili hranolky. Hezký, to je od vás milý. A rozhovor dobrý byl? Krátkej, výživnej, krátkej, no, masnej. No, trošku překřátej byl. No, trošku teplej. To jo, no. Trošku se nám chytli těch teplejch slov. Tak víme, jak to je v těch kapelách, no. Ale přesně tak. No a tohle to prosím vás, pánové, to je nějaká vaše guilty pleasure, nebo jak byste to vysvětlili? Já si k tomu nebudu vyjadřit. Zleva to je kousku už největší kamarád. No, no. A to je moje kamarádka. Tohle, to je pan Henký, že jo, to vždycky, jasně, já už jsem to je psal, pan klasik. Já už jsem psal někde v rozhovoru, že jako, nebo se mě ptali, že, a tak jsem právě po panu Henkýmu říkal, že já vždycky, když jdu na koncert, nebo tak já vždycky mám takový rituál, že jdu na záchod. Že jdu na záchod a že si poklábosím s panem Henký a ono mi to pomáhá v tom, že ten koncert pak jako dobře dopadne. Dobrý, rozumím. Vidíš, že všechny rozhovory vždycky končí na tohle téma. Ale každý rozhovor. No. No a tam taky byly Eva a Vašek, jsme si nevšimli možná, ale to nevadí. A ty byly nepodstatný, mě hodně zaujal pan Henký, protože už jsem se jako začala představovat ten rozhovor, ale to nebudeme vytahovat a dáme si další klip od vás, Chci to všechno.